Upozornění. Následující pořad si dělá prdel z politiků, protože oni si dělají prdel z nás. Jak v mládí, tak i ve stáří může sledování pořadu vyvolat nepředvídatelné reakce. Konzultujte se svým urologem, proktologem nebo ornitologem. Pojďte se podívat na to nejdůležitější z tohoto týdne. Máme pro vás přehled zpráv. Boty k sežrání, kuřba na slovenské benzínce a zatčený Mike Epa. Sponzorem dnešního posledního dílu je erotický bazar epi.cz, prostě Šulini a spol. Z druhé i třetí ruky bez záruky. Vítejte Česko, začínají pravdivé zprávy. Poslední pravdivé zprávy v této zemi a možná i na celém světě. Všechno krásné jednou končí a říká se, že v nejlepším se má přestat. A proto se i my dnes vidíme opravdu naposled. Dobrý večer! Známý jihokorejský performer Hon Si-ho na netu, doslova a do písmene, přišel se zajímavou novinkou. Vyrobil z bochníku chleba funkční obuv a zabil tím dvě mouchy jednou ranou. Okamžitě se mu zvedla sledovanost na sítích a také dovedl ke spravedlivému hněvu hladové Severokorejce. Proslýchá se totiž, že společnost Pyongyang už požádala o 100 milionovou dotaci na linku výroby chleba, určeného primárně pro obuv. Není důvod se obávat, že dotace nebude schválena a peníze vyplaceny. Příště si tak ve vašem marketu budete moci vybrat, jestli chcete boty pšeničné, žitné anebo celozrné. Na novinku se těší zejména ekonomicky slabší oblasti, jako je třeba Mostecko, Ústecko a nebo Karvinsko. V případě opravdu velkého zájmu chystá dokonce i řetězec Blila i verzi bezlepkovou s příchutí čerstvě natankovaného kombajnu. Nicméně, jak by řekl bájný major Terasky, škoda jich zožrať. A vzhůru na východ. Zprávu o tom, že 36-letá Češka Soňa v Bratislavě zdržela lupiče, jako vůbec první přinesl server blowjob.com. Drama jako z filmu pro dospělé se odehrálo na čerpací stanici v bratislavské čtvrti Petržalka, kam vtrhl lupič a žádal peníze. Zručná žena ho chtěla zdržet a jedinou schudnou cestou byla pro ní felace. Jaká je pravda, nyní zjišťuje slovenská policie. Podle našeho ověřeného tajného zdroje na inkriminované čerpací stanici už asi 10 dní probíhá rekonstrukce vážného případu a příslušníci policie berou celou záležitost opravdu vážně. Nám se jako jediným podařilo během náročné rekognice získat vyjádření samotné Soni, která mimo záběry kamer skromně komentovala: líná huba, holé neštěstí. Nehledě na její doslova heroický výkon, jí ale nakonec podle všeho nečeká vyznamenání za statečnost, nýbrž obří pokuta. Na všech čerpacích stanicích je totiž přísný zákaz kouření. A u ptáčků ještě chvíli zůstaneme ze světa. K zajímavé kuriózní situaci došlo na stanici BBC, která odvysílala videorozhovor s jistou Yvette Amosovou. Pozorní diváci si okamžitě všimli nechtěné dekorace v pozadí. Všedně nudnému videorozhovoru by se zřejmě nedostalo zvláštní pozornosti, kdyby ve vitríně za Yvettekou po celou dobu nebyla k vidění sexuální pomůcka, která diváky zaujala více než celý rozhovor. Naší redakci se jako jediné podařilo dopátrat pravdy. Samozřejmě se nejedná o náhodu, nýbrž o klasický product placement v souvislosti s propagací erotického bazaru epi.cz. Ale abychom vše uvedli na ještě pravější míru a do správného kontextu. V původním záběru na inkriminovaném místě stál anální vibrátor s dráždivou hlavičkou, nápadně připomínající střízlivého Miloše. Tomuto potěšení však během natáčení vytekly baterky a proto byla nahrazena docela fádní pomůckou. Milošovi se tímto omlouváme a tleskáme mu všemi stydkými pisky. Z domova.
Policie toto úterý odpoledne zatkla youtubera, scénáristu, řidiče, instagramového guru, právníka na volné noze, pokutovače, hádače, práskače, dokumentaristu, kameramana a spravedlivého muže České republiky se jménem v občance Mike Pán. Podezírá ho z vydírání a nyní je v cele předběžného zadržení. K zatčení mělo dojít přímo při činu na jedné z pražských čerpacích stanic. Naše dobře informované zdroje z pražského magistrátu uvádějí, že známý prudič a vychovatel, zejména městské policie, naturalizovaný vandal a hlavně férovej kluk, se chtěl vyhnout z domluveného zápasu v takzvané kleci v oktagonu a našel na soupeře MMA Vláďu Kadlece kompromitující materiály ve formě nezaplacených pokut za parkování za posledních 10 let. Každopádně byl za to zatčen přímo při předání úplatku slavným policejním orgánem. Podle našich ověřených zdrojů vězeňské služby, až tento klučina vyleze z basy, tak si určitě změní své jméno na Mike je paní. Rejžo, mám mu poslat mejdlo, anebo raději gel? Pardon. A to je z dnešních pravdivých zpráv už na pořád vše, přátelé. Děkujeme za vaše drobné finanční příspěvky, které sice potěšily, ale i přesto všechno nám nedovolí v dalším pokračování. Od dnešního dne budete opět odkázáni na méně pravdivé zprávy, šedivou korektní nudu, cenzurované informace a tendenční komentáře, jako za starých časů. Tak třeba zase někdy. Držte se. Česko! To je taková škoda. To je, ne, fakt, víš co, to je prostě taková škoda, takový. Prostě jako, proč to ty lidi jako, rozvíš, proč nám posílají jednu nebo dvě koruny? Já tomu prostě já to potřebuji spalit, jo, takže... Ale, dobře, ale jako řekni mi, proč musíme končit? Oni ti napíšou, že jako se jim to líbí, ale prostě nepošlou ti ani korunu. Dobře, pošlou ti korunu, ale kdyby třeba těch 16 000 lidí poslalo každý korunu, tak máme 16 000 za jeden díl, ale nic neposílají. To je prostě, já tomu, jako chápeš to, vždyť jsme lepší než Nova, jsme lepší než Barandov, jsme lepší než CNN Prima News. Řekni mi, kdo v této zemi dává pravdivé zprávy. Jako kdo? Tohle je taky můj, prosím kdo? Tě, jo. Lední, o, díl. Jdi do prdele. A teď jsem to nestihl. Pardon. Ty titulky mi úplně odjeli. Třetí ruky bez záruky. Taky byste se neposrali, kdybyste něco poslali. Chystá dokonce řetězec Blila i verze... která mimo záběry kamen a tleskáme mu všemi stydkými pisky.